před začátkem videa, tak bych vám chtěl říct, že mám herní kanál, takže mi tam běžte dát odběr, díky moc. Běžte do popisu videa, tam máte odkaz na můj herní kanál, běžte tam dát odběr, chtěl bych tam dát co nejdřív 10 000 odběratelů a máme pro vás připraveno, že od 1. prosince do 24. tak tam bude probíhat takový v úvozovkách adventní kalendář, kde každý jeden den budete moct čekat na tom herním kanále jedno herní video. V komentářích můžete psát i jaký třeba videa, z jakých her byste chtěli vidět a podle toho tak budou vycházet videa. No nic, hele, pokračujeme, užijte si video s Morim, byla to fakt prdel a Vítek z budoucnosti už ta odchází a teď následuje Vítek z minulosti, čus, čus. Tak počkej, schválně, kde jsme, hele, seš někde u nějakého kopce? Jo, počkej, ty už jsi začal, aha. Aha, jo, takhle. Mírně ostrá zatáčka doleva značka. A vidíš tam tu mešitu nebo co to je? Jaká raketa, ty vole, nebo? No, dobrý, tak jsme spát, tak jsme spolu v pohodě, tak to jo. Čeká, sezmu hodinky, ať vypadám za bohatě. Jo. Tak jo. Jo, musíme přesně uhádnout, kde se nacházíme. To není mešita, kámo, to je jenom tyčnej bod, teď jsem u toho, já jsem taky myslel, že to je mešita a není. Počkej, to mešita. Ty tam jako dojel, aha, okej. Okay. No tak samozřejmě, že tam můžeš jo, dojet. Jo, dobrý, já vím, že tam můžu dojet, ale jen jsem ještě nezačal. Kámo, tady je bagr. Můžeme vidět nějaký random hory. Jo, podle mě to je jasný Kilimanjaro. Kámo, tak no tak tohle, jestli je Kilimanjaro, tak já jsem tyhle táta vše věděl, ty kokot. Kazachstán. Ty počkej, ty už si jako to dál? Ne, ale myslím si podle struktury domu té mešity, která není mešita, ale říká se tomu nějaký, nevím jak se tomu říká. Podle typu oken, úhlu nasměrování větru, myslím, že to je Kazachstán. Severozápad. Dobře, a já si myslím, že Turkmenistán. A myslím, že to bude dál od vody, takže by to mělo být někde. Ne, dobře, dám Uzbekistán. Dávám Kazachstán, severozápad. Myslím, že tady. Tak já dám první a ty už to dál? Jo, nejdřív já, potom to je ty. Je pravda, já tě takhle nevidím, já jsem idiot, sorry. No, dobře, jdeme na další kolo. Next round! No tak to jsme si pomohli, ale, že? Ale to je vždycky, to tě vždycky spawne prostě random úplně, že nikde. A tak tohle z toho. Ty jsi zběhlej cestovatel, jsem zjistil, a jako prej docela tohle víš. Aha, pozor, trošku jsem se tady vzal. A trošku už možná, že vím, kde by to mohlo být. Jo, aha. Hele, vidím moře. Já jsem našel nějaký bunkr, ale vůbec nic mi to neříká. To může být každá druhá země, co má moře. Až na Česko. Podle mě. Kámo, my jsme netuším. Totiž. Ty mač, pozor. Za vilu. Mám nějaký nápis. Kde si myslíš, že jsme? Já, no to ti nemůžu říct, jo. To je pak jako podle pravidla. Takhle, takže pravidlo. My jako nehráme spolu. To není žádný. No, jako hrajeme, že jo, ale to jako není tak jednoduchý. Aha, dobře. Já to dám takhle sem. Takže by si jako radit. Ty. To neuhádneš, to neuhádneš, to neuhádneš. Já bych jenom chtěl říct, že jsem 4500 km od toho. Já vím, co to je. Vím 100% co to je. Počkej, musím to najít. A kam jdeš? Já už, teď už mi to můžeš dám říct. Dám prostředek Řecka. Ty vole. Jak jsi daleko? 501 kilometrů. Jo, já jsem to chtěl dát předtím do Egypta a pak říkám, to je moc jednoduchý ten Egypt. A teď říkám, tamhle to pohoří, tak bych to dal tamhle k tomu pohoří. A ty, no, já už možná vím, kde jsme. Tak, ale jako já jsem jako věděl, že to je jako, to je jako v Říbě určitě ne, jo, ale říkal jsem si Egypt, škoda, že jsem ten Egypt nedal, jako no. To je škoda, to mě mrzí teda teď jako. Ty vole, ale jakože. Nic. No, že kolik máš pointů a kolik mám já, vidíš to? Jo, já mám 3500, ty máš 240. Kolikže máš? Tak to nehraju, ty vole, s tebou dávám další round. Tak pozor, hele, Česká republika, vole. Jo, počkej, ty už si dělal další, okej, okay, sorry. To není Českou, jo, tak se zbláznil, ne? Jaj Berláne. Co to je? Myslel jsem, že blafuješ, ale potom jsem během prvního měsíce vydělal 538 tisíc dolarů. To je šílený. Nevím, co to je, ani nevím, kde to vidíš. Jako takhle taktizovat. Že prostě jako si nebudeme jako radit, jo? Ne, můžeme si radit. Logan Paul, ty vole. Ale pro. To je jasný, odkud on je, ty vole. Z Ohája. Ne, ale vypadá to jak ty vole někde u Ameriky, ne? Podle těch baráků, jestli jako vidíš je. Já vůbec nevím, ale. Ne, já nevím, jako taková Amerika. Já ti přece nemůžu poradit. Jo, my si vlastně neradíme, aha, tak dobře, fajn. Jo. Fajn, dobře, jak chceš. Okej.
Dobrý, dobrý, no, dobrý, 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 hele lidi, já jakoby, jelikož Mori prostě chce taktizovat, jo, takže já vám jen tady ukážu, kam já to plesknu, jo. Počkej, ale až to pleskne Mori teda. Aha, do prčic. Ok, já už mám svoje preference, já se to jen označím, ale jako potvrdím to pak, až to potvrdí. Já švih to sem, I guess. Tak můžu taky? Už to dal? Počkej, wait. Mám něco čekat prej, nebo mám zaplatit, tak mám prej čekat. Continue dobrý, to game. Dobrý, dobrý! Tak co ty? Seš ale... Jo počkej, ty seš blíž! Tak ty seš úplně posral! Já tam totiž na tomhle místě byl, víš? Tehdy jednou, když jsem byl na dovolený. Cože? Já jsem to dal jako o 870 km, jako oba jsme trefili United States, jo, ale... Aha, no. To si až prdel, ty jsi to trefil prostě jako skoro, o kolik kilometrů? 96 kilometrů míň. Fajn, dobře, tak já jsem se tě tady jako pozval, že ty jsi jako nejsilnější, prostě z nejsilnějších, ale tohle jsem nečekal, no. No, viď, já jsem říkal, že jsem silnej, no. Dobře, tak no, můžeme jít znova, další, hele. Další, hele. No, tak, Česko. A jsem v hajzlu. Česko. Žádná cedule. Česko, vole, už je tady zase, vole. Kalo, tady je furt... Tohle vypadá jak nějaký Texas. Chci se pojít... Mě tady budeš takhle jako mást, jo? Takticky. Ale to vypadá jako Texas. Chci se super zblází, to je Česko, jak vyšší, to je Vysočina, to je u vás, ty vole, za barákem. Hele, našel jsem ceduly. Já taky. Kurva jsem ji projel. A ty ceduly nic není, co, ale... Jo, to je... To je... Tak to je poser. Ta cedule je reálně prázdná. Jakože DMR 7, 74 FS. Jako nevím, no. Vidíš, já to nevidím. Jo, já jo. Počkej, co to je? Vidíš toho panáka? Ne. Moment, chvilku, já tady něco musím řešit, moment, počkej. Lásko? Co by mohlo být za značku auta FS? Jo, najdi mi to rychle, jo? Děkuju. FS. Jako auto? Ne, jakože... Národnosti. FS? No, FS. Ale... Co, nic? Co děláš? Já jsem se spawn... Já jsem přejel přes mapu, kde bylo úplně zataženo a najednou tady úplně světlo. Hele, tak už to zaklikni a já asi mám jako ready. Počkej, moment, já nemůžu vůbec teď momentálně... Se mi lagnul počítač celý. Proč by se ti z GeoGuessru lagoval počítač? No, ono to totiž... No, prostě to... O, oh, počkej, kam jsem to dojel až? No, jo. No, tady, Guess, hele. Do hajzlu? Tak ta společnost mi lhala na internetu, že jsi sídlí, ty vole, tady. Aha. Kolik jsi, jak jsi daleko? Počkej. Já jsem 10 000 kilometrů. Mě se teď taky jako zasekává počítač, jo? Aha, ty blbečku, co tam děláš, vole? V Provinci svobodný stát v Jižní Africe. Okej, dobře, jo, v pohodě, pokračujem. Ty zmrde, vole, jo, takže takhle, jo, aha, takže budeš podvádět. Já jsem nepodváděl to teďka. Takže třeba taková, ty vole, já nevím, no, takže třeba tady doprostřed. Ježíš! Kde seš? Jenom 360 km, kamarád, vyzvání. To si děláš ze mě prdel, já mám 10 000, vole. Je to lhalo, kurva, vole, mě nenapadlo, že ta společnost může být jako víc. Říkáte si, o Vítku, proč nás teďka připravil o tak skvělou podívanou, kde ani jeden z vás neumíte zeměpis? Hned bych vám to rád vysvětlil. Jelikož video jsem stříhal na tomhle tom staříku a jednoduše nezvládl 8 stop na stříhání, kdo stříhá videa si sám může posoudit, jak moc to je náročný. A tohle video dotáčím přesně 17 minut před vydáním videa. Takže asi chápete, kde se stal ten fuck up, jo? Natáčím to z důvodu, protože s Morim jsme hráli ještě potom další dvě hry a je tam přes 35 minut záběru dalšího a normálně by se z toho udělalo ještě jedno o dost plnohodnotnější video, než je tohleto plnohodnotný video. Chápem se, nějak jsem se do toho zamotal, to je jedno. Takže vás chci poprosit, jestli se vám tohleto video líbilo, tak mi určitě napište do komentářů, jestli byste chtěli pokračování part 2 s Morim, kde jsme pak hráli ještě další dvě hry, které možná byly ještě lepší než tyhle. Takže
dejte mi vědět do komentářů, já děkuju za zhlédnutí tohle z toho videa, lajkujte, komentujte, sdílejte, odkaz na merch máte v popisu videa. Myslím si, že nejlepší dárek k Vánocům, jo, jen tak jako nechci radit. Pokud budete chtít, tak se na vás budu těšit druhýho pár. Stay drip to the feet, night ticks on fleet, fuck with it, fuck me, fuck shorty, fall free, ain't no killers, I'm just killing all these beats, ain't no killers, I'm just killing all these beats, stay drip to the feet, night ticks on fleet, fuck with it, fuck me, fuck shorty, fall free, ain't no killers, I'm just killing all these beats, ain't no killers, I'm just killing all these beats.